Ahoj, vítám se pokračování z hry High Rise Cities, kde jsme na tom trošičku bídně, jak vidíte, peníze mi padají. A to díky mědi. Díky mědi a hodně upgradeům. Upgradoval jsem betonárky, ocelárny, sklárny, všechno možný. Tady jsem postavil novou výrobnu křemíku. Koupil jsem tenhle pozemek, teda těžbu křemíku, protože mi docházel. Optimalizoval jsem nějaké věci. Zatím je to v pohodě, vinotéka už nám opět vynáší. Maso už jsme v plusu. Není to žádná sláva, ale už jsme v plusu. Tady neprodávám teďka nic, to je další věc. Dal jsem zvednout zásoby. S knížkama jsme na tom hodně, hodně špatně. Takže nám nezbývá nic ničeho, než samozřejmě pustit se do nějaké optimalizace. Kolik potřebujeme knížek? Mně se zdá, že chyběly jenom dvě knížky. Vyrábíme dvě, 22, produkt jen 24. Takže knížky. Je to rovnou trojková, výborně. Tady mám všude trojkový. Takže ty bychom měli se dostat produkcí nad rámec. Tady mám nějaký úkol, 4 quartz, to je factory cancel. Nebudu stavět 4. Jo, to je ztráta. Nemáme samozřejmě 1400 oficírů, nemáme lidi. Ha, prostě začarovaný kruh, z kterého se nemůžu vymotat. Poslední dobou nějakým způsobem. A kolik máme? Už nemáme zase beton, takže postavíme nějaké domy. Ale nebudeme mít beton, jo, a zase to je další kamen úrazu. Za chvilku mi dojdou šperky. Takže tady se motám. Měli by přibýt lidé, měli bychom dostat office. Vidíte, že nám chybí dost, jo. Mám to zrychlený 2022 rok, no. Je to jes, co jsem dál optimalizoval, byla výroba oblečení. Jo, už jsou v plusu, taky jsem tam strašně strádal. Kabliky, musel jsem postavit novýho dovozce, kablikama jsem strádal. Nemáme dortíky, nemáme vejce. To jsou věci prostě, které potřebujeme. Nemáme ofisy. Jo, prostě je to začarovaný kruh, který teďka řeším, docházely mi tady k bedničky, potřebuji ty kejky udělat. No, jako je tady toho fakt moc a moc, takže my máme jednu slepičárnu. Můžeme postavit druhou někde, klidně tady. Takže vejce bychom měli najednou mít, jo. Teďka jde o ty výroby dortíku. Dortíky máme kde? Kde pečeme dorty? Nepřestěhoval jsem ji někam. Piváreň, chlebáreň. Nemáme chmel. Došel nám dokonce chmel. To je další skvělá zpráva. Já jsem na to s pšenicí. Já jsem totiž upgradeoval hodně pole s pšenicou. A máme ji teďka až bych řekl, jo. Takže já bych možná s dovolení tuhle wheat farmu smazal. A dáme místo toho chmel. Takhle. Jo, musíme začát optimalizovat to, co nám chybí, to, co můžeme. Jo, 200. Měli jsme 35, máme najednou 27 milionů. Měď. Ta měď je strašná darda. A z mědí jsou prostě na tom bídně. Z železo, to už jsme dali dokupy. Vejce by měly jít za chvilku nahoru. A kejky musíme, nebo dortíky, nebo jak se cake. Dortík musíme vypracovat nahoru, ale ta měď. Ta měď je prostě šílenost, co jí chybí. Jo. Takže další věc, postavíme výrobu dortíků. To by nemělo být až tak nákladný. Takhle k cestě. Tím pádem dortíky, děláme dortíky. Dortíky by se měly jít už teďka tím pádem do plusu, si myslím, s dortíkama. Měli bychom vydávat 20
spotřebujeme 17. Další problém máme vyřešen. Nemáme vyřešen tenhle problém. Jo, prostě lidi. Lidi. Věčně problém tady. A už zase nemáme betonové panely. Je to hrozný. 16 to tady ani nemám, mám 14 pracovníků. Musel jste udělat nějaký upgrade do stavby, no prostě. Bojuju, jak se dá. 22 milionů. A je to tím, že já kupuju za 1 000 000, 2 000 000 rovnou tu měď. Jenomže na výrobu mědi 80 panelů a dělá to 2 mědi. 15 000 měsíčně je furt možná míň, než nakupuju. Tu měď, jo. Takže potřebuje 80 betonových dílců. Mám 4 těžičky, které vytěžují 2 a já spotřebuji 4. Změdí se teďka na tom trošku líp. Možná bych nemusel stavět těžbu, ale kupovat surovou měď. A udělat víc výroben na toto. Takže když tady uděláme cestu dozadu. Takhle, tak tady dáme další výrobny, aby nám to pokryly tyhle mini budovy. No, je to boj, jak říkám, je to boj. Já nedělám nic ničeho, než teďka optimalizuju tak, abych se mohl pustit do dalších výrob. Tady, jak vidíte, chybí mi nějakých 70 000 zhruba necelých lidí. Na druhé úrovni. A ty taky potřebuji dát dokupy už, aby jsme se posunuli dál. Došla mi jednu dobu voda, pořešil jsem to, 500 000 mám teďka, v tuhle chvíli, jo, vody. Elektriku jsem stavil další elektrárnu na odpadky, těch teďka máme málo. Chmel by pomalinku mohl jít na, ano, produkujem 58, konzumujem 58. Potřebuji si dostat chlebem a pivem někde do, na hranice prodejnosti, jo. Nebo možná začnu prodávat víno. Mohl bych začít prodávat Ken, už budu za chvilku prodávat. Takže to bude další příjem a vlnu. To nevím, jestli je dobrý nápad. Uhlí, železo, tady chlast, už budu za chvilku prodávat. Jo, všechno se to zvednu, takže vlastně teďka já jenom vyrábím, ale nic neprodávám. Tady jsme na tom relativně dobře, kablíku máme dost. Brzo bychom měli začat trošičku zase vydělávat. Tak, stavba, jak jsme tu měli, tady a zpracovna mědi. Tak, tady by to mělo teda být. Potřeboval bych dvojkový. Zatím mi to nedal žádný quest. Kramíte vinotéky. Další problém teda už nastává, bude muset optimalizovat prsteny. A to možná uděláme hned, protože prsteny by se pak daly za dobrý prachy prodávat. Je to ranec, je to další 100 litrů měsíčně, ale musíme bohužel investovat tady do těch věcí. Tady sedlo jak prdel na hrnec. Zlata máme dost, nějakých těch gemů, jakoby kamenů drahý máme taky dost. To by neměl být problém. A chybí nám 1000 pracovníků. Jenomže nemáme lidi a nemáme IT budovy. Nemáme beton. Nebo betonové dílce. To mám 2 výrobny, které prostě jedou na plný koule, na plný obrátky. Máme jich tady 50 na 15. Všechno máme. Možná by stálo za to postavit třetí. Co ví na to? Postavíme třetí výrobnu betonu. Sice říkám, zase, vracíme se zpátky na začátek, protože nemám lidi, jo. Nebudu mít zase lidi a nebudu mít pracovní sílu, ale zrychlím výrobu betonových dílců, čímž budu moci rychle stavět. Skla už máme relativně dost.
Další, co musíme zkontrolovat, je tohle máme dost. To je nějaký štěrk jenom. Limestone, no, vápenec. Řekněme, a quartz. Quartzu máme málo. Což znamená další výrobna quartzu, což je hír. Už jich mám taky jak nadrbaných. A nestíhajou. Nestíhajou, jsou to jedničkový. A nestíhám prostě těžit quartz. A už jsme na 1300 místech, 126 betonových dílců. První postavíme baráky, protože evidentně nemáme lidi na to, aby jsme udělali inženýry, techniky, nebo co to je, nějaký odborný pracovníky. A pak půjdeme na další, teprve řekněme ty budovy. Když se podíváme, nechybí nám v tuhle chvíli nic, což je v pořádku. Tady u těch základních domů by to mělo být všechno v pořádku, jo. Zelenina, ovoce, tam jsme na tom velice dobře. 22 milionů, no, bída. Jak jsme na tom s výrobou mědi v tuhle chvíli? Výroba mědi by měla vyskočit o 2 stupně, si myslím. Produkujeme 14, konzumujeme 20, dobře. Ale měl by mi snížit nákup. 1 na 127%. ...242%. Mining. 127%. OK. Výroba. Tak, elektronické dílce, bakery a large bakery. OK. Elektronických... ...nebo mobilů v tuhle chvíli mám málo, takže to rovnou můžeme odškrtnout. Kde jsou mobily? Tady 158 a jako... Je to, vidíš to, jo, vyrábím a nevyrábím. Takže, nazdár, díky za skvělý quest. Vůbec mi to nedává to, co bych potřeboval, dává mi to sami blbosti. 253 betonových dílců, což znamená, pojďme ještě. Jo, jednou se to upgradel, teďka jsme přistavili, což znamená vyšší výrobu. Vlastně o polovinu od minule, jo, dá se říct. Jdeme na 17% jenom. Chybí nám pracovníci. More office a workers. Takže teď budeme stavět domy. Boom. A jsme bez betonových dílců. Vynikající. Vynikající. Říkám, je to už jenom čistě a jenom o optimalizaci. Nic víc. Jo, jak se dostaneme dál, samozřejmě zase dostaneme lepší těžbu, lepší to, budeme to upgradeovat. Takže by to mělo pomoct, ale teď je těžký prokousat se touhle dobou, kde prostě mě ty lidi nepřibývají tak, jak bych potřeboval. Furt kontrolu statistiky, furt do toho hledím, furt s tím něco dělám. 5000. No. Nic moc, že by nám přibělo lidí, ale lepší jak drátem do oka. Máme 700 panduláčků, 1200 a už to se spadlo, 1200, tohle nechápu, jak se to furt hýbe, jo. Jedno tam je 0, pak mi tam skočí 2000, pak tam skočí 0 a tady mi skáčou lidi. 1200, tady nemáme, evidentně nám chybí office budovy. Takže napřed musíme postavit stejně jak baráky. 127. Tady nám chybí stále lidé, ale už to trošičku letí. Už nám chybí jenom 194 pracovníků, což znamená nějaké domy. Mohl bych postavit klidně tuhle nižší třídu. Fuknout je klidně tady k polu. Takhle, to by mohlo být dalších pár pracovníků, těch už máme až zbytečně, jo. Asi je to dělané schválně ty čísla tak, aby to nějakým způsobem se dalo optimalizovat na to, aby to stíhalo. A mám pocit, že budu potřebovat...
dáme tady další. Odpadní hospodářství a SIO. Já mám takový pocit, že ani to nestíháme odvážet, jo? Když vidím ty hnědý celý prdliky, jak jsou zaplněný, ty kolečka, tak to místama nestíháme. A jedna, prostě tahle budova, to je pár lidí, jo, 8 pracovníků. Radši to mě tak pošéfovaný. 17, výborně, to jsem vlastně neudělal a stouplo to o 5 kilo. Hlavně, že máme lidu. Jako když naseje. Tady by to mělo být hotovo, zabezpečeno 115%. Paráda, tím pádem jdeme stavět další domy prvně. Další domy, aby jsme přilákali lidi do města. A samozřejmě hlídali tyhle statistiky. Ti jsou jakž takž spokojení, mohli bychom tady fuknout někde vybavenost školství. To jsou slepej tady, školství, univerzity. Vydal univerzitu se mi nedá. Sem. A sem. Tak by to mělo být fajn. Už nám zase došla elektrika. Vynikajícně. Takže to vypadá na další Solarus Panelus. Ten má dosah sem. Elektrika. Biogas. Tak, to jsou další problémy. Takže s elektrikou jsme na tom fakt na štíru. To už jsem dneska stavil elektrárnu, jo. Máme nějaký výzkumný bodík. Výborně, build university, produkt, pěti svína, za chvilku budeme mít tohle. Tohle 500% byl produktivity, máme 335 nejvíc. Výborně, nějaký tady šperky, měli 100 milionů. Jste se blázili. Pollution mě nezajímá. Incoming, ne. Redukovat cenu za stavby. Já jsem chtěl minule něco, tohle mě vůbec třeba nezajímá. Nějakým způsobem. Raw material consume all industry building redukby 4. Jasný. Tohle určitě chceme. Tady odpady mě nezajímají. Wi-Fi sítě plus jedna tahle, tady bychom si pak mohli otevřít nějakou elektrárnu. No, necháme to zatím osudu. Tohle bychom měli mít vyřešený, nemáme samozřejmě ofisy. Opět. Tak, to si myslím, že máme vyřešeno vše. OK, potřebujeme panely. Potřebujeme panely, potřebujeme domy. Tady jsme na tom teďka úplně v cajku, jo? Když se to tak vezme. Na spokojenosti. 388. Pojď první mi tam ještě prosím tě trošku panelů, ať to nestavím na dvakrát. Aspoň 4 kilča. Ono to něco žere, že jo? To žere 28 za dílek. 10 dílku 280. No pojď mi ho. Minus 2 miliony. Jaj, tak tady mi taky mizí ty prachy. To nedělá ani tam lidi, to dělá ty stavby, sakryš. To je tak, když se člověk nepodívá na náklady, že?
Ty co dělajou? 390, 420, 450, pojďme. Jo, a dívej se. 7 milionů, bum. A suvrici. A já jsem si celou dobu myslel, že to může měť. Prdlačky jsou slepé, nevidím a stavím drahý budovy. Jo, ty stavby jsou šílený. Já nevím, kde tady máme food, nevím, jakože kupuju jídlo. Office, tady není ani stavby. To máme příjem a tady máme video. Build nějaký, já to tady vůbec nevidím. Jako jsou v plusu. 300 tisíc měsíčně, bohužel ty stavby. Hele, tady můžu hýbat tak sama. Deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct. Jsou milion v plusu. OK, jedničkový ofisy dáme taky na deset. Dvojkový dáme na jedenáct. Dvanáct. Třináct. Mám pocit, že tohle by mělo zapříčinit, že teďka by mě tam mělo vlíst více pracovníků. A taky, že ano. A usu na 2480 pracovníků v plusu. Takže asi 1 600 000 v plusu. Dobré, hele. Takhle se mi to nastavení teďka líbí. Ani se si předtím nevšiml, že to můžu dělat takhle. Půjčit si. A to jsme dělali, myslím, na začátku. Legalizing gambling. Minus dva kostely. Hele. To jsem si nevšiml. Ale tady nic nemůžu dělat. Já si myslím, že tady můžu nějaký něco. Dobrý, to nic. A tady máme. Tam měď. Vidím tady někde měď? Kopra. Tady máme přebytky vyloženě. Asi. A trade mě v tuhle chvíli, jo, tady už budu prodávat, tady už budu prodávat, tady už prodávám. Tady už budu pak prodávat. Tady už prodávám. Jako není to nic moc, jo. Ty hračky jsem zvedl taky na 2000, hračky se nám zvedly. Byl jsem s nima bídně na tom. A jdeme kuknout, co teď. Všechno nám zatím hraje. Co ty knížky? Knížky už jdou do plusu, ale jde nám do minusu papírus. Papír. Nemáme pracovníky, nemáme lidi. Nevadí. Přikupíme pár lidí. Teď nám chybijou, jo, protože jsme narvali, vlastně snížili daně, tím pádem můžu mít dost oficu. A chybí mi lidi na to. Já jsem chtěl sem. Jak jsme na tom s papírem? Máme jenom trojkový, dva, chybí nám tam lidi. Dobrá, no tak dejme tomu papír, paper. Tak, paper dáme sem a je to vyřešený. Měl by být trojkovej, dívej se na to, kolik nám chybí lidí. Najednou. A zvedáme si engineering na 2.4. Není to špatný. Prachy jdou zase mírně nahoru. Mírný optimismus, tady vidím. Tady by mělo všechno fungovat, dobře, nějaký elektroniky, blablabla, blbosti. A 10 milionů dostaneš Bachelor 2, ale to možná čeče obětuju.
We have access to new buildings. Hele, mám tady zbytečně moc možná řezníků. Zjistím, jak jsme na tom s masem. Když tak budeme řezníka nějakého zdemolovat, dostanu aspoň lidi. Schválně, kolik máme řezníků, když se podíváme takhle. Přes jídlo a mám 7 řezníků. Jo, úplně zbytečně. Tak. Jalůvek máme plno. Co ten chmel? Chmel jako relativně dobrý, pivo už nám zase začalo růst tím, že jsme dokoupili chmel, obily. Ty vole, jedno obiliny. No ale jak se dostanu tím pivem nahoru, no to zase srovná, jo. Ten chleba teďka začal trošičku stagnovat. Dochází pomalinku, no, takže to, že jsem zrušil pole, pšenice až tak nevadí, protože já můžu udělat jednoduše tohle, jo. Boom a boom. Hodíme to na dvojky. A tím pádem máme pořešený problém. Pšenice prozatím. Ale nemáme pořešený problém lidi. Problém lidi. Jo, tady to všechno funguje. Co ty prsteny? Kde to máme? Počkej, dortiky jdou nahoru, výborně. Kola jdou nahoru, to jsem taky dneska dostavoval. To oblečení už zase, ty brďo, stávkuje. Prsteny už jdou mírně nahoru, vynikajícně. A mobily se stále drží na nějaké hraně. Měď. Jsem na tom trošičku líp než předtím. Knížky jdou nahoru. Hračky jdou nahoru. Super maso. To teďka vystřelí prostě neskutečnou dardou. Rychlost. Máme 332. To je málo. Chce to víc. Víc panelů. Víc. Železo. Jsou na tom úplně báječně. Na začátku jsem měl nulu. Dneska, když jsem zapl, mám 2300. Udělal jsem malý upgrady. Samozřejmě stalo mi to tady dardu lidí, tohle všechno dneska padlo jenom na upgrade, optimalizaci. 155 tisíc, jde to, ale dře to. Je to takový lehce na sucho, tady stavení. Tak, zastavíme tady poslední pár dílků, potom jak budeme mít Los Panelos. Pojďme. Zvědavý, jestli mi zůstanou už nějací lidi na přebytek. Vypadá to, že už moc neřvou, že by mi chybělo lidu. 2300, ale odpady úplně likviduju neskutečným způsobem. Lidi by se měl nastěhovat. Ještě ne. Teď. A měli by se vypnout ikony, že nám chybí lidé. Super, takže zase už jsme malinko na tom lípe. Nejzva, ještě nám furt chybí lid. A za chvilku nám něco začne bez tak docházet. Protože jak se něco pohne k lepšímu, tak se to hned vytentuje. 81%, 101%, to není špatný vůbec. Ještě by mohl tady udělat možná jednu věc a dát jim 5. Zvednout tu výrobu tady mědi. Ale zároveň mám pocit, že budu mě tady spotřebovávám 19 a vyrábím produktu konzumen 22.
10. Menší podporu jim dáme. A mělo by to teďka letět nahoru. Snad 265%, to není vůbec marný. A měli bychom se možná za chvilku stát nezávislí, no, budeme stále závislí, frajery, ale víceméně, trošku více nezávislí, jo. Produkuje 21, konzumuje 22. Tak ještě. Otázka zní. Máme furt jenom jedničkový. Dáme tady dig na 13. A mělo by to jít nahoru. Nahoru. Produkem 22, konzen 22. Hele, dobře, tak to je takový srovnaný. Měď by měla jít nahoru mírně. Mírný optimismus. Tak, a jdeme dostavit tady poslední domy, protože nemáme stále lidi. Jo. Teďka máme dosti ajťáků, ale nemáme klasických zaměstnanců. Jo, teď těch žlutých panduláků. Protože vidíte sami, tady ty lidi prostě chybí. A já si myslím, že tady to dostavím, tyhle poslední budovy, které už se pomalu dostavují, tak to tady dneska ukončíme. A příště bude prostě cíl přehoupnout se přes 200 000 dostat se na skupinu 6. Do posledního si myslím milestone, nechci kecat. Protože jak víme, tady nám stále bude chybět... Co? Nějaké auta, lékařské balíčky. Mám tam ještě nějaký mapy, nevím k čemu, možná navigace do auta. Těžko říct, tihle by měli mít už vše. Letiště. Letiště, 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 nevím k čemu je to dobrý. A na letiště bychom se taky mohli pak kouknout, že jo? 320 skla. Hele, na letiště se určitě kouknem, nevím k čemu to je dobrý, ale asi k ničemu jo, jinak by to tady nebylo. Já našetřím materiály, ať to příště prostě rozjedeme ve velkým, s kontrolou tady nějaký statistiky ohledně výrob. Poslední, co se můžeme podívat, je to maso, kterým jsem dneska bojoval a vidíš to, produkuju 46, konzumu 32. Klidně bych mohl jednu zbourat, vínem jdem krásně nahoru. A já myslím, že bych mohl udělat ještě jednu věc. Tady prostě s tím chlebem, OK, hračky. Tohle budu prodávat a jakmile dosáhnu nějakých 1000 mobilů, tak začneme prodávat mobily, anebo víš co, pojďme to prodávat rovnou. Prodávej mobilní telefony. Jak to půjde nad 1000? Tím pádem, dívej se, kam jsme se dostali tou cenou. 105 000 za jeden. To bude zisk jako prase. A my ty mobily jedeme jak? No, my máme 191, já si myslím, že mám víc. Dva vyrábíme. Čipů máme dost. Víš co, uděláme to následovně. Poslední, co začneme vyrábět, bude mobilní telefon. A mobilní telefon budu vyrábět z děs. A dáme jim tady podporu. Takhle. 120%. 132%. Pojďme. Chybí mi lidi. Super. 138%. Jdeme na lepší výrobu. Dvojnásobnou výrobu mobilů. A já doufám, že brzo mi to začne vydělávat. Pšenice. Dejme tomu. Mobily bychom měli dělat 5. Produkem konzumem 2. Takže tady jak bude tisícovka, tak začneme na tom těžce vydělávat. To sami šperky bychom mohli prodávat, jo?
taky tam celkem produkujeme teďka. Jsou to drobnosti, ale ty budeme ještě potřebovat. Takže já vám díky za sledování, snad se líbilo. Ale napište, ohodnoťte a příště zase u High Rise. Ty se budu těšit. Čau.